Dámy a pánové, pohodlně se usaďte, vemte si svoji vodu, svoje pásy si zapínat nemusíte, protože dneska to bude fakt jako extrémně nudný. Nevím, jestli jste na tohle to vůbec připravený, ale našel jsem Reddit, který se jmenuje Not Interesting. Tohle prostě není zajímavý. Je to v podstatě parodie na Mildly Interesting. Pojďme začít, pojďme se rovnou do toho ponořit. Já si myslím, že hodně rychle chytnete ten absolutně nezajímavý vibe. Například, pojďme se podívat na tohle ten bazén, který je ve tvaru Colorado. To je bazén, který je ve tvaru Colorado. Jo, kdybyste to nevěděli, tohle je Colorado. Super, fakt dík za nic. Tahle ta kostka cukru, kterou si můžeš hodit do čaje. OK, ukaž mi to. To je přece normální. Jasně, že je to normální kostka cukru. Děkuju. Tohle bude ještě hodně bolestivý. Já fakt jako přemýšlím nad tím, jestli se pak budu moct jako dívat na jakýkoliv části Redditu, třeba přesně na Mildly Interesting stejně. Každopádně děkuji za tuhle kostku cukru, to jsem ještě neviděl. Dá se to dát i do kafe? Tenhle ten graf, není tady napsaný nic jiného než tenhle graf, dobře, ukaž mi graf, kámo. Konzumace elektřiny v Evropě v roce 1507. 0 kWh, 0 kWh, 0 kWh. Fun fact, kdyby to byly watt hodiny, tak to vypadá úplně stejně. Já vím, jsem genius. Jenom taková jako jedna rychlá, doopravdy takhle Evropa vypadala v roce 1507. Co je mimochodem taky mega zajímavý na tomhletom grafu, když ho srovnáte s konzumací elektřiny v Africe v roce 1107, tak je to úplně stejný, je to mega zajímavý. Není to vůbec zajímavý, to je celá pointa. Bedry, prosím, to je hrozný, tohle je fakt strašně bolestivý, já miluji internet. Heterochromie je odchylka, kdy každý z vašich očí má jinou barvu. Já ji nemám. Ukažky. Jasně, nemá tuhle odchylku. Super, kámo. Hele, máme toho spoustu společného. Potenciální novej nejlepší kámoš. Strašně mě jako baví prostě bondovat s lidma ohledně něčeho, co jako nemáme, nebo co nemáme společného. O můj bože, ty nehraješ vodní polo. Já taky ne. Vem si mě, prosím. Ty vole. Takhle vypadá prázdná 787 zvenku. Přesně tak, takhle vypadá prázdnej Boeing 787 zvenku. Co je sakra tohle? Tohle je docela epický. Tam jako strašně bych chtěl někdy vystoupit z letadla a mluvit o takovýhleho stojánku, jenže já nikdy v životě nebudu důležitý. Díky bohu za to popravdě. Možná někdy našetřím prachy, jenom na to, abych jako já tam nechci žádný publikum, jenom abych prostě mohl tam začít říkat nějaký náhodný žblepty. To by bylo super. A prozatím to budu dělat na internetu. Včera v práci jsem našel rajče ve tvaru rajčete. Kámo, kecáš, nevím. Bro! Rajče ve tvaru rajčete. Ono má i normálně šťopku jako rajče. A velikost rajče. Kámo! Strašně se mi líbí, že to není ani jako perfektní rajče. Jakože má tady nějaký záhyby, jo, je tam něco prostě trošku. Je to prostě rajče. Když vyhledáte prostě tomato, tak tohle je, ano, to je... To je prostě ukázkový rajč. Zabijte mě, prosím. Mě zajímalo, co se dozvím jako dalšího, že to chutná jak rajče. Zachytávání vody do stříkačky, ukaž, kámo. Nevěřím. Bro, to ještě nikdy nikdo neudělal v tomhle světě. No. Jde tohle dělat i s jinýma tekutinama, nebo jenom s vodou? Každopádně tohle video mě hodně naučilo, to je o životě. Tyhle kolečka vypadají, jak kdyby měly rozdílné barvy a rozdílné velikosti. A taky mají. Jo, to je zelený větší kolečko a hnědý menší kolečko. Tohle skvělá neiluze. Nejenom, že tak vypadají, ale dokonce i fakt jsou. Nice. Tyhle dřevěné kostky nejsou croissanty. Ok, to je hodně specifický. Jo, to nejsou croissanty. Kam, co tím vůbec myslíš? Který chorej mozek vymyslel... Víte, já se nebudu ptát. Já se prostě nebudu ptát, prostě jdu na další video. Tohle jsou čtyři různé obrázky. Chtěl jsem říct na další obrázek, na další video. Ano, tohle jsou čtyři různé obrázky. Jsou to fakt dobrý obrázky. Z téhle věci jsem dostal extrémní hlad. Já fakt přemýšlím, že jako chytám karanténní žravku, jo, že no, ona teda samozřejmě není jako povinná karanténa, jo, ale já si ji sám ordinuju. Tohle vypadá se jako sýr, který bych fakt strašně rád sežral.
A miluju sýr, možná to není sýr. U čeho, že jsme tam byli, tyhle obrázky jsou tak nezajímavý, že normálně zapomenete jako, co jste vůbec dělali před chviličkou. Nezapomeňte, dneska bude měsíc viditelný ze země. Naposledy se tohle stalo před 10 hodinama. Ok, je tam ještě něco víc, třeba obraz měsíce není. Jo, dámy a pánové, tohle uvidíte dneska v noci, pokud se budete koukat. Dobře, asi ne, tohle spíš něco z tohohle, přesněji něco z tohohle. Nejspíš. Jo, to je dost jako výjimečná situace, ta se ještě nikdy nestala. Kamu mě tohle zabíjí. To je jak jed, tohle Reddit. Ask Reddit. Co bylo zakázané ve vaší škole? Zbraně a drogy byly zakázané na naší škole. jo, to je... Zbraně a drogy, wow, neuvěřitelný. Co tam zakázali dál, jako, nevím, znásilňování nebo... Prdele práce. Ale pane, co zakázali u vás na škole? Napište mi to do komentářů. Zajímá mě to. Tohle mělo pouze šanci 0,01% na to, že se to stane, a stalo se to. OK. Že by tady bylo něco doopravdy zajímavého, ne, tomu nevěřím. Náhodný generátor čísel 1 až 10 tisíc a vygeneroval to 4723. Co jsem si myslel? Jasně, že to mělo... ani nemůžu být naštvaný, na tomhle redditu prostě... Nejsem těhotná. Dobře, cool. Oh, a ještě k tomu dostanete teploměr. Kolik je tohle stupňů? Já Fahrenheit neumím. Je to hodně, je to málo? Asi hádám, že to bude normálně, protože tohle je nezajímavý Reddit. Prostě, možná to je ještě chlap? Možná to je chlap, co říká, že není těhotný, já nevím. Takhle se zlepšila moje schopnost kreslení po tom, co jsem trénoval 0x denně 5 měsíců. Ukaž. Tohle je v dubnu a tohle je v září. Bro, to je hezký pes. To je ale lepší pes, jako to se na mě nezlobte. Tím, že ho nakreslil jednou, se mu ten skill zlepšil jako natolik. Mě strašně nechtí fascinovat. Já třeba bych nenakreslil ani toho nalevo psa. Jako fakt dobrý kámo. Jenom škoda, že je tak smutný ten pejšek. Jak jsem smutný, tak. Modifying se to prostě jmenuje. Úprava. Co máš tady za úpravu? Dobře. Kámo, nějaký kutilství. Nedávno jsme tady měli DIY, to je super. Dobře, počkej, co reálně on... Uříznul kus skříně a teď ho přemontuje zpátky. Dobře, co to umí? K čemu to je? To udělám. Tato nakrájená šunka vypadá jakože je rozostřená. To fakt tak vypadá, gal. No, fakt byste to jako neřekli, ale vypadá jako, že není zaostřena. Ale co když to ani není nakrájená šunka, jako tady chci, nemůžu být jistý. Ne, není to úplně přesný název, přijde mi, že je tady jako nezaostřený všechno, takže tohle jsou dohromady spojené fotky každého herce, který hrál Wolverina. Dobře, to mě reálně zajímá, to je fakt dobrý název, mega mě to zajímá. Ono hrál jenom jeden herec. Kurva! Pan Hugh Jackman. No bože, tohle, já tohle fakt nemůžu. Tenhle stín na mojí zdi vypadá jako, že je ženský, je můj a já jsem žena. Jako vypadá zároveň trošku jako hřeben, ale nevím, jako asi to bude ženský stín. Jsem si tak na 95% jistý, že je to hřeben, je možný, že je to žena. Je možný, že je to žena, samozřejmě těch 5% je prostě jako vždycky možných. Patří sem tohle, dobře, co je. Selena Gomez dala like a potom odebrala like dvěma příspěvkům Justina Biebera na Instagramu. Seleno, to se nedělá. Nebo dělá? Možná se to dělá, já nevím. Možná se třeba jenom uklikla a nechtěla to lajknout, tak to prostě vzala zpátky. To jsou prostě věci, které se v tomto světě dějou. A je to super. Na ní na kulíšky. Uznám, je to pekelně nezajímavý. Fotil jsem se každý den po dobu jednoho dne. To ale nefunguje, to nemůžeš něco dělat každý den po dobu jednoho dne. To není úspěch. A chápu, to je asi celá pointa, dobře, tak ukaž aspoň to selfiečko, kámo. Ukaž. Pěkný. Pěkný. Jste se nejlepší, že ještě ke všemu, ještě k tomu všemu. Ten člověk vypadá strašně moc prostě jako člověk. Není na něm nic strašně jako výraznýho. On vypadá prostě, já nevím, když by se řekl fousatý týpek, tak si představím přesně tohle.
On nemá nic specifického na sobě ještě. Mě tohle zabíjí. Už mi tohle přijde vtipný, já nevím. Možná jsem doslova jediný na této planetě, komu to přijde vtipný. Možná pár časů na Redditu ještě. Tohle se dneska stalo v práci, dobře, ukažte, co se stalo v práci. Kam to muselo být něco naprosto šílenýho. O, kam máme tady první video mimochodem? Má dokonce i zvuk? Taky to je fakeový zvuk, ten to video nemá zvuk. Dobře, co se stane? Myslíte, že jí něco spadne, nebo prostě jí přepadne vlk, nebo stane něco jako revolučního? Ne, prostě jenom dělala svoji práci, tak jak měla, přesně jak to po ní někdo chtěl a nestalo se vůbec nic zvláštního. Celoživotním přáním mýho synovce bylo proletět se v letadle. Pořád se v něm neproletěl. Nemám kurva duše nikde na tomto obrázku. Nice. Jako bylo by fakt, jako to dává trošku smysl. To jako kdyby takovýhle dítě mělo přání letět v letadle, aniž by v letadle někdy letělo, tak bych měl trochu obavy o to, co se, jako se v její jeho několika měsíční palici děje. Každopádně nice, doufám, že tvýmu synovci brzo proletění letadlem vyjde. Děkuju za příspěvek do diskuze. Jdeme dál. Cool optická iluze ale byla spravena. Kaž, může být tenhle objekt postavený? Jako, může asi, ne? To je normální jako kus něčeho, ne? Fuck me. Tohle se jmenuje jenom wow. Tak ukaž wow. Tohle mapa světa bez jmén míst, kromě Bhutánu a Grónska, který jsou napsaný na špatném místě. Já to strašně miluji specifické věci, to je úplně úžasný. Grónsko je v Austrálii, Bhutan je někde v hajzlu v Kanadě. To je top, díky, tohle by měli v zeměpise dávat jako výuční materiály, i s tím popiskem. A ideálně prostě někam do čtvrtý třídy, kde ještě by se to jako děcka nepřeložili. Tohle je graf, který vyobrazuje moji denní spotřebu dračího ovoce. Ok, to mě mega zajímá. Dračí ovoce jsem ještě nikdy neměl, takže můj graf by byl fakt hodně plochý. Ok, pojďme se na to podívat. Kolik dračího ovoce sežral tenhle týpek? Ok. To je i můj graf, kámo! Cože? O můj bože. Chase Credit, kámo, nevím, kdo to je, ale chci si toho člověka vzít. Oh my fuck, to je sexy. Tolik společného toho máme. Tehle muž používá spodní část svého těla, aby se dostal z jednoho místa na druhý. Oči, jak? To si děláš, kámo, to je inspirující. Já doufám, že tohle jednou budu já. Blízký záběr na moje prso. Nebo prsa. Jako hodně blízký záběr. Ok, ukaž, kámo, tady je. Těla, to si se... Oh. Ježišmarja, tak to je ale neskutečná čuňárna. Wow, ježišmarja, toto mi na YouTube asi nepovolej, ne? Nebo jo? Ajajaj, to je nejlepší, je to pravděpodobně, že se to dostanu do monetary, ale protože mi to vtipně, jak to tam dám. Sedl jsem si ke svému stolu v práci a tohle jsem viděl. Co jsi tam... To vlastně dost podobný jako v mojí práci. Je to neuvěřitelný, jak strašně jako relatable jsou všechny tyhle příspěvky. Já si najednou připadám, že jako někam patřím, že můj život jako není tak suchý, jak jsem si myslel. Reddit not interesting je v podstatě definice mého života. Super. Země seřazený podle svojí lokace na planetě. Na chvilku. Víte, těch mých pár mozkových buněk, kterých mi ještě zbylo, se snažili přemýšlet nad tím, co to znamená. To je mapa. Geniální vynález, nikdo o něm ještě neslyšel. Tenhle stůl vůbec nevypadá jako Jupiter. A věřím tomu, jasně, no. Jako, máš pravdu. Ne, vůbec. Možná, ne. Ne, fakt to není Jupiter. Je to stůl. Zdravím IKEA. Tenhle klíč otvírá nějaký dveře, ale nějaký ne. To je hluboký. Z toho cítím opět nějakou životní filozofii. Nějaký dveře otvírá, ale nějaký ne. Dáme panové, počkejte. Tohle je teploměr, kterým si můžete změřit teplotu. Můžete to strčit do různých otvorů v těle a zjistit, jaká je tam teplota. To nevěděli, že? Bože, mě fakt odumírají mozkové buňky, ale jako živě, jako ve velkým. Tohle je můj pes, vymazal jsem mu obličej pro jeho soukromí, to je od tebe hezký. Proč jsi tohle tak vtipný? On má prostě rozkostičkovaný ksik, teď nikdo nebude vědět, kdo je tenhle pes. A kdyby to nebylo vykostičkovaný, tak si myslím, že to by fakt bylo, to by mu zrujnovalo život. Protože si představit ty paparazzi a všechny ty lidi, co by jako klepali na dveře. Mám takovou věc, která mě nutí pít vodu každý den k přežití. Wow.
Jo, to bych popravdě nechtěl. Popravdě to by mě fakt štvalo. Jako já naštěstí nemusím pít vodu každý den, jako už jsem zkoušel, nebo vlastně to neskoušel, ale myslím si, že jako možná ten bych jako zvládnul bez vody. Asi jo, jako jsem na ní spíš závislý, já to mám spíš něco jak prostě, třeba dejchání, jako. Něco na ten styl, taky bez toho jde chvilku vydržet, ale a nevím, no. Měl bych s tím přestat, já vím, že bych měl, ale prostě to nejde. Tohle není optická iluze, ok, další. Tohle není optická iluze. Slon, slon je, no ne, není to. Tohle nejde komentovat, dano, mě to bolí, fyzicky tohle to bolí. Dal jsem si dočasný tetování, když mi bylo 7. Jo, tady na tom místě. Bylo dočasný. Jsem rád, že to jako je dokázaný. Pěkná ruka, kámo, pěkná ruka. Tahle ta vtipná custom SPZka, vyčerněná pro respektování soukromí. Au, díky moc. Díky moc, to mě fakt udělalo hroznou radost. Jsem rád, že na tomhle redditu se to soukromí tak strašně moc dodržuje. To se nejhorší, že mě teďko fakt mega zajímá, jestli tam bylo něco vtipného, nebo jestli vyfotil náhodný auto. Auto má ABSko. Bro, cože? Tohle je běžnej banán, ne extrémně realistický koláč. Ukakáma. No, na chvilku jsem tomu nevěřil. Na chvilku jsem měl pochybnosti, čekal jsem, že to bude dort. Jako pořád je možný, že je to dort, jenomže je fakt hodně realistický. Jako fakt jako extrémně dobře. Vám prosím, nekrájejte nožem na talíři, tím ten nůž strašně tupíte. A nebo krájte, je mi to vlastně úplně jedno. Na téhle fotce je víc stromů, než je hvězd v našem hvězdném systému. Tam jsou dva stromy. V našem hvězdném systému je jedna hvězda, dvě jsou víc než jedna. To asi dává smysl. Dobře, dáme pana, na tohle už dál nemám, já už tohle dál nezvládám. Můžete se na ten Reddit mrknout sami, jo, je tam ještě hromada nezajímavých postů. To vůbec můj život, ty vole. Každopádně jo, mějte se krásně, dáme a pánové. Zatím ahoj. Můžete si svoje životy. Doufám, že jsou zajímavější než tenhle Reddit.